Dobrý den. Ono to vypadá, že jsem nevděčná trošku, že jo? Protože Mladá fronta, která tak hezky vydává moje knížky, tak loni vyjela s takovým grafickým plánem, že bude ty detektivky vydávat v jednotném hávu. A já jsem se tak odrodila. Jenomže já jsem začala pracovat na třetí detektivce Matko vražedkyně. A pak mě napadlo, že si potřebuju odpočinout od toho temného vrahy hledajícího prostředí. A protože pracuju skoro pořád na mnoha projektech, tak jeden z těch projektů byl těžký, depresivní střední věk. A protože s tím řada mých, zejména kamarádek, měla problém a já jsem překročila taky před 50, tak jsem pořád čekala, kdy nastane konec světa. A za všechno, nevím jak u vás, ale za všechno může moje vlastní maminka. Protože když mamince mé vlastní, která tady sedí v první řadě, bylo 50, tak přišla domů s novou sukní od švadleny a já jsem vůbec nechápala, proč si tak stará ženská ještě nechává šít sukni, když už to nemá cenu. A dneska je moje maminka pořád stejně mladá a má gelové nechty a permanentní make-up a já po ní každoročně dědím světlé oblečení. A já jsem v jejím věku a pořád čekám, nebo čekala jsem po té 50, kdy nastane to stáří a ta smrt. A když to nenastalo, tak jsem si řekla, že o tom napíšu, aby se ty moje kolegyně, třeba trochu mladší holky, přestaly bát. A říkala jsem si, že k tomu přizvu muže, protože když to budu hodnotit já, tak to bude subjektivní a s Radimem Uzlem se dlouhá léta známe a spolupracujeme a je to velmi moudrý muž a gynekolog, tak kdo jiný než Radim Uzel by k tomu měl co říct. Takže jsme vlastně začali psát a to už se asi budete ptát něco dalšího, jinak to zvládnu všechno sama.